Pohádka o zapomnětlivém Martinovi. Jako první si Martinovi zapomnětlivosti všiml tatínek. Martin si byl hrát na pískovišti a když se vrátil, chyběla mu lopatka, kyblíček, svetr a čepice. Všechno to někde zapomněl. Tatínek nahlas a bezmocně skřípal zuby, ale potom všichni vyběhli ven a hledali zapomenuté věci. Našli jen čepici hluboko v písku a ohryzanou nějakým zuřivým zvířetem. Jako další si Martinovi zapomnětlivosti všimla maminka. Martin přišel ze školy jen v bačkorách a ona zjistila, že kromě bot zapomněl ve škole také pouzdro a aktovku. Maminka dlouho lomila rukama, ale potom se všichni rozběhli do školy a hledali ztracené věci. Našli jen jednu botu, zlomenou tužku a čísi počmárané vysvědčení. Potom si Martinovi zapomnětlivosti všimla babička. Martin si byl venku hrát s dětmi a když se vrátil, babička zjistila, že někde zapomněl míč a kabát. Babička dlouho lamentovala, ale potom všichni vyběhli ven hledat zapomenuté věci. Nenašli nic, protože Martin zapomněl, kde si vlastně hrál. Zanedlouho potom si Martinově zapomnětlivosti všiml i dědeček. Jednoho dne se vydal s Martinem do kina na veselý film pro děti. Až když se vrátili, zjistil, že Martin v kině zapomněl šálu, rukavice a jeho dědečkovu čepici. Dědeček dlouho zlostně dupal nohama a rozčileně křičel, ale potom se všichni rozběhli do kina pro zapomenuté věci. Běželi však zbytečně, nic nenašli a ještě museli zaplatit pokutu za rušení během promítání. Po nějaké době si Martinově zapomnětlivosti všiml také strýc Pavel. Půjčil Martinovi své nové kolo, aby se na něm projel okolo domu. Martin kolo někde zapomněl a strýce Pavla musela odvést sanitka, protože se, jak řekl tatínek, zbláznil. Jindy si zase Martinovi zapomnětlivosti všimla teta Božena. Upletla Martinovi krásný svetr, ale on ho hned někde zapomněl a nikdo ho už nikdy nenašel. Teta Božena z toho byla velmi nešťastná, onemocnila, odjela na léčení a tam také umřela. Jednou si Martinovi zapomnětlivosti všiml i soused Boršány. Martin zapomněl v koupelně zastavit vodu a ta protékala až do spodního bytu, kde bydlel soused Boršány. Za chvíli bylo slyšet, jak zuřivě zvoní u dveří a křičí, že mu vytopili byt. A on to tak nenechá a že ještě všichni uvidí. Nikdo mu neotevřel a všichni se tvářili, že nejsou doma. A jednoho dne si Martinovi zapomnětlivosti povšiml také ředitel školy. Martin ho na chodbě zapomněl slušně pozdravit a ředitel se dal do strašlivého řevu. Křičel něco o různých nevychovaných, drzích a neposlušných chlapcích, kteří zapomínají zdravit starší lidi, plivají pod lavice a bijí učitelky. Martinovi rodiče museli přijít do školy, ředitel křičel i na ně a za trest museli 1000krát napsat: naučím svoje dítě nahlas a slušně zdravit. Nakonec už o Martinově zapomnětlivosti věděli všichni. Smutně seděli v kuchyni a přemýšleli, co dělat. Neustále očekávali, že Martin na něco zapomene a oni z toho budou mít škodu a ostudu. Někteří se báli, že je Martinova zapomnětlivost přivede až do hrobu. Jiní sčítali škody. Zapomenuté kabáty, boty, míče, rukavice, čepice a vodovodní kohoutky. Další vzpomínali na ostudu, kterou jim Martin svou zapomnětlivostí způsobil. Například, když po sobě Martin zapomněl na návštěvě u tety Mariany spláchnout záchod. Nebo když zapomněl, jak se jmenuje strýc Tonda. A nebo když zapomněl, že do elektrické zásuvky se nemají strkat prsty, vrazil je tam a vypadly pojistky v celém domě. Všichni se třásli při představě, jaká další hrůza je ještě čeká, a proto se rozhodli Martinovu zapomnětlivost vyléčit.
Jako první to zkoušel tatínek. Podle něj se zapomnětlivost dá léčit jen procvičováním paměti. Dobrá paměť je základem boje proti zapomnětlivosti, říkal všude tatínek a hned začal s Martinem paměť cvičit. Neustále ho zkoušel z násobilky. V kterékoliv nestřežené chvíli se Martina ptal, kolik je 2x2 nebo 5x3. Martin pak uměl malou násobilku tak, že ji už nezapomněl. Jenže, jak všichni zjistili, zapomněl svoje vlastní jméno. Tatínek byl z toho velmi smutný a od té doby už jen sedával v koutě, mlčel a nakonec na něj všichni zapomněli. Pak to s Martinovou zapomnětlivostí zkoušela maminka. Říkala, že nejlepším prostředkem proti dětské zapomnětlivosti je láska. Od té doby každý den pekla Martinovi buchty, pěkně na něj mluvila a vždycky, když na něco zapomněl, seděla u něj, držela ho za ruku a dlouho smutně plakala. Jenže Martinova zapomnětlivost se nezlepšila. Právě naopak. Z přejedení buchtami zhloupl a všichni zjistili, že zapomněl i malou násobilku. Martinova maminka z toho byla velmi smutná, také ona se začala přejídat buchtami, stloustla a musela se jít léčit. Potom to s Martinovou zapomnětlivostí zkusila babička. Doslechla se, že v lékárně prodávají speciální čaj proti zapomnětlivosti. Běžela tam, všechen čaj vykoupila, 3krát denně ho vařila a každého nutila pít. Potom se jí začalo zdát, že neúčinkuje. Uvařila proto čaj ze všech sáčků najednou a každý ho musel vypít 3 šálky. Všem se udělalo špatně. Někteří zvraceli do záchodu, jiní leželi bezvládně na zemi. Dědeček dostal záchvat smíchu a stále se jen smál. Otec se smutně díval ze své židle v koutě. Maminka lítostivě plakala. Martin si sice vzpomněl na malou násobilku, ale zapomněl, jak se jmenují dny v týdnu. Babička se z toho všeho pomátla na rozumu, schovala se pod postel a už nikdy odtud nevylezla. Zanedlouho se pokusil vyléčit Martinovu zapomnětlivost i dědeček. V papírnictví koupil sešity a tužky a prohlásil, že proti zapomnětlivosti je třeba bojovat osvědčenými prostředky. Martin si bude do sešitu psát všechno, co nemá zapomenout. Když půjde například na záchod, vezme si sešit a tam si přečte, že nesmí zapomenout spláchnout. Nebo když někoho potká, přečte si, že nesmí zapomenout pozdravit a hned také pěkně pozdraví. Všichni z toho měli radost, ale po čase zjistili, že Martin si do sešitu nic nepíše, protože vždycky zapomene, co si tam má napsat. Nakonec někde zapomněl i sešit. Dědečka to velmi rozesmutnilo, začal dělat, že je hluchý a od té doby už s ním nikdo nemluvil. Po jisté době to zkusil také strýc Pavel. Ještě stále mu bylo líto kola, které Martin někde zapomněl a proto navrhl velmi přísnou léčbu. Vždycky, když Martin něco zapomene, nedostane najíst. A jakmile bude hladový, určitě se mu nečekaně zlepší paměť a vzpomene si, na co všechno zapomněl. Léčba hladem, zdůrazňoval strýc Pavel, je velmi účinná, levná a rychlá. Všichni z toho měli radost. A už po 2 dnech zkoušení této metody se jim zdálo, že se Martinova zapomnětlivost zlepšuje. Martin si najednou dokázal vzpomenout, že před jídlem je třeba umýt si ruce a před spaním vyčistit zuby. Nebo přišel ze školy a zjistilo se, že v ní nic nezapomněl. Ve všech to probudilo obrovskou naději a radovali se ještě víc. Dědeček zapomněl na svou hluchotu, seděl na židli a vesele se smál. Tatínek opustil svůj kout a začal zase mluvit. Dokonce i babička se chystala vylézt spod postele, ale radovali se zbytečně. Jen co dali Martinovi najíst, opět na všechno zapomněl. Všichni z toho byli zase smutní.
Strýc Pavel navrhoval, aby pokračovali v léčbě a prodloužili období hladu ze 2 dní na celý týden, protože až potom se ukáže, jak je jeho metoda úspěšná, ale nikdo ho neposlouchal. Všichni se smutně vrátili na svá místa a strýce Pavla už nikdy nepozvali na návštěvu. Potom to s Martinovou zapomnětlivostí zkusila teta Marta, sestra tety Boženy. Byla přesvědčená, že příčinou Martinovy zapomnětlivosti jsou nějací zlí duchové nebo démoni. Po celém bytě začala zapalovat svíčky, chodila z pokoje do pokoje a nahlas všechny duchy zaříkávala. Přišly také další tety, společně seděli v obývacím pokoji a prosili o pomoc. Občas se některá z nich postavila, zalomila rukama a s temným zaduněním upadla na zem, přičemž se jí ostatní klaněli. Potom jedna z nich převrhla svíčku, ta podpálila záclonu a nastala panika. Tatínek s dědečkem hasili požár, maminka s velkým křikem vyháněla tety a nakonec společně vyhnali i tetu Martu s jejími svíčkami. Tu to velice rozesmutnilo, onemocněla, musela se jít léčit a tam i zemřela. Jednou zkoušel Martinovu zapomnětlivost léčit i soused Boršány. Počkal si na Martina, když šel ze školy a v krabičce od zápalek mu dal 2 brouky. To jsou brouci proti zapomnětlivosti, řekl soused Boršány a velmi zvláštně se přitom usmíval. Martin mu uvěřil a krabičku si vzal. Doma dal brouky do sklenice od marmelády, všichni se na ně chodili dívat a radovali se, že opět mají něco proti zapomnětlivosti. Jenže Martin na brouky zapomněl, ty se rozmnožily a jednou v noci zaplavili celý byt. Všichni se probudili, nazuli si těžké boty a skákali po broucích, kteří se hemžili po podlaze. Celý dům se jejich skákáním a dupáním otřásal a nejvíce utrpěl soused Boršány. Do rána se zbláznil, odstěhoval se z domu a už ho nikdy nikdo neviděl. A jednoho dne to s Martinovou zapomnětlivostí vyzkoušel také ředitel školy. Nechal Martina po škole a přikázal mu 1000krát napsat na tabuli: už nikdy nic nezapomenu. Jenže zapomnětlivý Martin zapomněl pravopis a proto napsal: už Nikdy nic nezapomenu. Ředitel školy z toho dostal záchvat, školník musel zavolat sanitku a ředitele odvezli někam pryč. Na jeho místo přišel nový ředitel, jenže toho dětská zapomnětlivost nezajímala, stále chodil jenom v teplácích a s fotbalovým míčem a na všechny pískal píšťalkou. Nakonec všichni pochopili, že s Martinovou zapomnětlivostí nic nezmůžou, protože se nedá ani zlepšit, ani vyléčit. Dlouho se dohadovali, co dělat. Někteří se chtěli odstěhovat, jiní právě naopak chtěli přistěhovat další příbuzné, aby jich bylo v boji proti Martinovy zapomnětlivosti víc. Ale potom si maminka vzpomněla, že nemají doma mouku, aby mohla upéct buchty. Když nemůže upéct buchty, nemůže k ním nikdo přijít, protože jak by to vypadalo, kdyby k ním někdo přišel a oni mu nenabídli buchty. Všichni se zamysleli a po dlouhé době se rozhodli, že do obchodu pro mouku pošlou Martina. Dali mu peníze, tašku a do ruky vtiskli papírek, na kterém bylo velkými písmeny napsáno 1 mouka. Dlouho Martinovi vysvětlovali, jak se dostane do obchodu, jak vypadá mouka a jak má zaplatit. Martin kýval hlavou, že všemu rozumí a všechno si pamatuje. Potom se všemi rozloučil a běžel do obchodu. Podařilo se mu mouku koupit i zaplatit, ale když se vydal domů, zjistil, že zapomněl, ve kterém domě bydlí. Chodil tedy po sídlišti sem a tam a čekal, že si na něj někdo vzpomene a odvede si ho domů. Už se začínalo stmívat, když k Martinovi přistoupil starý usměvavý dědeček. Zapomněl si, kde bydlíš? Zeptal se a šťastně si mnul dlaně. Ano, řekl Martin. A víš alespoň, jak se jmenuješ? Ptal se dědeček dál. Martin se zamyslel a potom zavrtěl hlavou. A jak se jmenuje tvůj tatínek?
Opět se zeptal dědeček. Ale ani na to si Martin nedokázal vzpomenout. Dědeček se vesele usmíval a potom řekl. Když si tedy nedokážeš na nic vzpomenout, odvedu tě domů. Chceš? Martin šťastně přikývl a společně se vydali hledat Martinův domov. Jenže dědeček byl také velmi zapomnětlivý. Nejenže nenašel Martinův dům, ale zapomněl i to, kde sám bydlí. Dlouho se motali po sídlišti, nakonec zabloudili, ztratili se a od té doby je už nikdo neviděl a ani o nich neslyšel. Inu, tak to skončí všichni zapomnětlivci, milé děti.